Čau lidi, dneska je video, dneska si dáme zkus se nesmát challenge. Pokud to dáte, tak musíte, pokud se zasmějete, tak musíme dát do konce léta, skvělé léto, musíme dát 1 000 000 odběratel, doufám, že to dáme, ale nevím. Musíte mi, hele lidi, pokud se zasmějete, musíte mi dát odběr, jo. To takový jsou pravidla, promiňte, takže jdeme na to. A jak mám prostě zkus se nesmát, Madilips, OK. Odstraním. Chci si promluvit o tvém neustálém kouření. Ale mami, ty taky přece kouříš. Jo, ale cigarety, ne ptáky celému hradu. Já jsem se z toho zasmal. No, já jsem se úplně z toho zasmal, lidi. Ale to je nádherné. Jednu bílou orchidej. A jeden! Je pabláky. Co? Jo. Promiňte, to mamku, ona tady mluvila moje mamka, jo, tak kde mám pokračovat? Jsem prezident Ameriky. Co vyhulí všechny dyky? Ne, to jsme nesměla, to bylo nějaký malý Ve filmu se veze, že se sveze, Halinu Pavlovskou uveze, počkej, neuveze vlastně. No dobrý, už tahni do prdele, zdar. A ona chce, aby mě nebylo, nebo co? Zajďte mě a pořádně mě před. Jo, jdeme pokračovat. Říznout. Zapomněl jsem si nůž, promiň, omlouvám se velice. Přeříznout znamená opíchat mě. Nemám ani špendlík, promiň. Pochopil jste ten vtip? Já jo, ale nevím si vy. Ale hlavně tady to není video pro malý, protože tam je trošku prostých slov. Jmenuji se Karel a díky mým kamarádům se ze mě stal alkoholik. Díky moc, čuráci. Jo, to já jsem taky viděl několikrát. Já to vidím všechno dřív, no, než vy. Libore, ten mobil má být vypnutý. Aničko, neopisujeme. To bude mít 8 hodin, jo? Vážení, nedělejte ze mě slepici. Já vidím až za roh. Milá opičí rodinko, mám se tu skvěle, mám tu obrovský výběh, spoustu opičích kamarádů a banánů, co hrdlo ráčí. Počkat, dělám si prdel, pošlete pomoc, dělají na mě pokusy. Sepiaku, ty jsi gay? Jo. Neboj, nebudu se ti smát. Tak to seš hodnej, SpongeBobe. Ano, prosím. Buzerante! Byl jsem v lese Byl jsem v lese neděli, běhli na mě jelení, ale já jsem měla odvahu, teď je v peču obalu. neděli, vběhli na mě jeleni. Já měl ale odvahu, teď je peču v obalu. Jsem zďák, no, já vím, já jsem tady už viděl. To bylo to nejlepší. Problém! O? Máme velký problém po celé škole! Nejde Wi-Fi, no. To je dobrý. Vypadám jak Páko, mám klobouk a růžový sako. Tak jsem se rozhodl, ty vole, seru ti na to. Režisér řekl, vem si ten oblek, nebo nedostaneš prachy. A já si podělal strachy. To bylo docela dobrý, no, ale teďka to bude nejlepší teďka. Hele, kámo, tady píšou, že čím je rezavější střecha, tím je vlhčí sklep. Pochopil jsi to tak, jak já? Moje mama srala na hajzlu od rana, protože sežrala Jdu prošlýho salama. salama. Já se jít kvůli ní vystrat nemohl, tak jsem to pustil v obyváku do rohu.
Ještě chvilku, mami, za 10 minut to končí. Říkám okamžitě, vypni tu televizi. Ještě chvíli mě ser a vypnu já tebe. Škola je nuda, učitelka Potom pustíme obluda, můj výkon asi ostuda, zkrátka hrůza, vůbec nic nechápu tuto a tak 36 chlastám, minut to bude. Karlin, holky bude tak na dokola hodinu. balím, na pláž se vybalím. Tak to mě poser. To seš ty? Ten největší bojovník Bruce Lee, co? Jo. A co má být, Nemá chroupičo. Nemá chruj, jo? Au, to prdele. Fortnite je sračka, drubu. Ne, to jsem řekl já jenom. Tak pojď, more, ukáž Dobro. se. Jedna, druhá, vole, ty spadneš hned po ráně, ne. Říkám nic, Ty já jsi něco měl Ami bracha. zkoušíš. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá kopačka. Břicha, takhle se to dělá u nás, more, pojď, ne, pojď, děláš frajera. Hele, začínám s parkourem. Ohodnoť mě, prosím. No. Špatný. Tak co, Potre? Protože mě Chceš jeblo. ukázat mý nový kouzlo? Mě mu takové jeblo. Slovenský? A chopil. A keď by ma jeblo! A keď by ma jeblo. Dobrý. Koní maso, koks, ptačí zob a salaminu. Rozmačkáme lžící a zamícháme. Dále je zapotřebí cibule z oblasti Černobyl. Z této cibule nakrájte hrubá kolečka, do které budeme plnit naší masovou směs. Do této masové směsi zatlačte mraženou kostičku fanty. Nakonec ovalíme v mouce, chcance a strouhance, v mouce, chcance a strouhance usmažíme a dobrou chuť přeju! Ne, rozumíš, jsi pes. Ne, předělej mňau, předělej hav. Víš co, jestli mě budeš srát, tak půjdeš do útulku. Dobrý. Já, že vypadám jak Hitler, děláš si prdel. Ještě jednou mi to řekneš a půjdeš v příštím transportu, hajzla. Teď nebylo dobrý a teďka máme nejlepší vtip v tady tom díle. Já mám docela rád youtuber. Au! Tady to je 15 plus, jo, tady to bude. Takže nepřiju, abyste se koukali děti. Čau. Siri, najdi mi, kolika holkám se líbím. Bylo prohledáno přes trilion databází, nebyl nalezen žádný výsledek. Chcete opakovat vyhledávání v jiné galaxii, nebo ti to došlo? Že vám to tak A závodník na právě vybíhá z tunelu, přeskakuje všechny překážky, to je jasný adept na vítězství, ale pozor, nastává nám rapidní změna v celé situaci, jelikož tento závodník místo unikátního finiše se rozhodl vytvořit unikátní hovno. Vidíte zklamání ve tváři jeho majitelky, pro kterou je to doslova a do písmene na hovno situace, jelikož tento výtvor ještě musí uklidit. To je neuvěřitelné. to byl divný. Žvutu jako blbeček, v ruce Držím držím zvoneček a Až na zvoneček zazvoním, potom si ho vyhoním. Možná se zlu uroním. Vyhoním. Takže děcka, dneska si zopáknem vyjmenovaný Slovo slovo puzzle. puzzle. Brzy jazyk nazývat slovo hovno. Pořád to bude ruzině. Ne. Na zahradě máme jámu a v ní šuká táta mámu. A já stojím u líče, kurva to mám rodiče. Hlavně tady to je 15 plus nebo 18, já nevím. Je 12. Vánoce se zase blíží, moje oči se chlastem klíčí přidejle, teď jsem potěším, přežerejte-li se cukrovým, co dostanete po stromky vám hned i povím, porožky to zase jistí, venku teprve padá, listí sněhu zase nebude, rýmy bárna přibude, maximálně zima, tak zůstaňte doma. Asi procházím Pubertou. Opravdu? Jo. Jo, ale Myslím, pěkně to že se mu mlátí. Dejte bacha na puberťáky. Ty hovada jsou všude. Takže co budeme potřebovat? Rozřežeme si rohlík, který jsme koupili v Kauflandu, obalíme kokajnem, dáme na pánev, dáme to na chvíli smažit. A jak to budeme mít, tak si to dáme pěkně na talířek,
Na tom si nasypeme sádlo, další sádlo a další. A potom tam nastříkáme krev vaší staré, která měla krámy. Co se tady stalo? To byla pohoda, večer, pivko, papírek, kluci, hudba, tohle, že jo, dobrý. A po chvíli přiletěl Thor, ty vole, že si dá sama pivko, říkáme dobrý. A pak začaly šarvátky, Thor se nasral, zabil všechny kluky, dal mi do ruky kladivo, debil, že se musí vrátit do Asgardu, ty vole. No a samozřejmě, ty vole, já v ruce kladivo a policajti mi to nevěří, že jo, tohleto. Hej, brácho, no co je? Víš, proč já nemám vůbec koule? Proč? Protože mi vypadá jak čurák. Hej, tlusťoch, co je? Chceš říct vtip o České poště? No, tak mluv. Ale já nevím, jestli ti dojde. Teď to bylo dobrý, ale teďka jdeme na jednu dobrou. A zároveň i špatnou. Já zvedám těžký váhy a píšu si svůj příběh do splněných přání a že tě nebudu vážit. Hele, víš, jak vzniklo lečo? No jak? Slovák si dal guláš a vyblil se do něj. A co na to řek? Ale čo? Že prý mám začít cvičit, takhle bych mu dal zmrdovi. Se posrále, já cvičit nepotřebuji super postavu. Mám, jenže mám diskosti. Tak. Teď to končí a... Počkej, jak se to nedělá, zaspomínám. Já už vím. Raz, dva. Ale hodlána mu dávat nebudu, na to ať zapomene. Prostě jenom budu dělat raz. Tak, toto bylo asi pro tady to video vše. Doufám, že se vám líbilo, tak dávejte lajky, o 106 a musíme dát těch odběrů víc, no. Ale doufám, že jste se aspoň jedno zasmáli, já pomalu 2krát. Ne, a dejte hlavně na tady tom lajky a tak a loučím se s váma, tak čau.